přátelé, rád bych vás informoval o směně, ke které dochází nyní od začátku nového roku. Všechna slovíčka, ať už každodenní, čtení z hesel Jednoty bratrské, nebo i slovíčka pro mládež, kde nyní probíráme kázání nahoře, se přesouvají z kanálu Royal Rangers 50. přední hlídky Přešticích na kanál kcentrum.eu, tedy Centrum Jana Amose Komenského v Přešticích. Je to z toho důvodu, že to kcentrum, Centrum Jana Amose Komenského, opravdu zahrnuje všechny aktivity našeho sboru a tam bude možné dohledat všechna videa, která budeme na tento web pak přidávat, ať už jsou to slovíčka nebo bohoslužby, případně chvály a podobně. Takže prosím, vezměte toto v patrnost. Ta slovíčka už nebudou na kanálu Royal Rangers 50. přední hlídky v Přešticích, ale na kanálu kcentrum.eu, tedy Centra Jana Amose Komenského v Přešticích. Moc děkuji za vaše sledování a přeji vám mnoho božího požehnání do nového roku. Mějte se krásně.